Americe je ráno. A právě se objevil nový hrdina. Hrdina velkých vizí a jedinečné moudrosti. Co ho trápí? Markus železa v mozku. A tajemného smyslu proto, aby věděl, kde je potřeba pomoc. Máte potíže? Hrdina, který se umí postavit tváří v tvář svému osudu. Chystá se něco strašného. Zlo. Odkud se to blíží? Z Iowy. Víš, Bruce je na veliký výpravě. Má potka zlo, zničit ho a najít dobrý světlý pivo. A pro každého velkého muže na velké výpravě existuje ta pravá žena, aby ho rozrušovala. Velice. Zdá se, že chceme oba tu též věc. Tak sundej to víčko, já ti to tam strčím a naplním nádrž. Je slepý láskou, jen jeho přátelé vidí skutečnou pravdu. Tak tohle je ženská, kvůli který se píšou falešný šeky. Moje cesta mě vedla na tohle místo. Nikdy si nemyslela na malý domek na venkově, bílý plot, pár dětí. Ne, aniž bych se toho nezvracela. A když se jeho přátelé a její přátelé začnou míchat do jejich věcí... ...může to vést jedině k maléru. Všechno, co chtěl, bylo zvítězit nad zlem. Teď má lásku, s níž musí bojovat. Ve vlčím doupěti. Nikdy nikdo neříkal, že najít pravou lásku a bojovat se zlem bude lehké. Ve vlčím doupěti.